Jsme volné, neformální a otevřené společenství lidí různých přesvědčení, různé víry a různých profesí, které spojuje vůle jednotlivě i společně se zasazovat o respektování občanských a lidských práv v naší zemi i ve světě. Těch práv, která člověku přiznávají četné mezinárodní dokumenty proti válkám, násilí a sociálnímu i duchovnímu útisku a která souhrnně vyjadřuje Všeobecná deklarace lidských práv OSN. Odpovědnost za dodržování občanských práv v zemi padá samozřejmě především na politickou a státní moc, ale nejen na ní. Každý nese svůj díl odpovědnosti za obecné poměry a tedy i za dodržování uzákoněných paktů, které k tomu ostatně zavazují nejen vlády, ale i všechny občany. Pocit této spoluzodpovědnosti, víra ve smysl občanské angažovanosti a vůle k ní i společná potřeba hledat její nový a účinnější výraz přivedli nás k myšlence vytvořit... No, nevím. Budem tomu zatím říkat charta. Zcela iluzorní je například právo na svobodu projevu. Desítkám tisíc občanů je znemožněno pracovat v jejich oboru jen proto, že zastávají názory odlišné od názoru oficiálních. Statisícům dalších občanů je odpírána svoboda od strachu, protože jsou nuceni žít v trvalém nebezpečí, že projeví-li své názory, ztratí pracovní a jiné možnosti. Právo na vzdělání. Bezpočet občanů musí žít ve strachu, že kdyby se projevili v souladu se svým přesvědčením, mohli by být buď sami, nebo jejich děti zbaveni práva na vzdělání. Právo vyhledávat, přijímat, rozšiřovat informace a myšlenky všeho druhu bez ohledu na hranice, ať ústně, písemně nebo tiskem i prostřednictvím umění. Právo sdružovat se, rovnost práva podílet se na vedení veřejných věcí, vyloučení diskriminace před zákonem, zákaz svévolného zasahování do soukromého života, do rodiny, domova nebo korespondence. Prohlášení o náboženské svobodě, který v širším smyslu platí. Svoboda svědomí, pokrytectví, ježiš, to je dlouhý, mravní autorita. Svoboda náboženského vyznání je systematicky omezována mocenskou svévolí. Dobrý den, já vás tady vítám a máme tady několik výborných řečníků, takže já to nebudu dlouho protahovat a pojďme do diskuze. Svoboda veřejného projevu je potlačena centrálním řízením všech sdělovacích prostředků i publikačních a kulturních zařízení. Žádný politický, filozofický i vědecký názor nebo umělecký projev, jen trochu se vymykající úzkému rámci oficiální ideologie či estetiky, nemůže být zveřejněn. Práva obviněných a jejich obhajoby. Ve věznicích se s takto odsouzenými lidmi zachází způsobem, který porušuje lidskou důstojnost vězněných, ohrožuje jejich zdraví a snaží se je morálně zlomit. Jako další tu mám příspěvek od kardinála Berana, který se bohužel nemohl zúčastnit, tak ho s jeho svolením přečtu. V písmu svatém se jasně praví, co nevychází z přesvědčení, to jest z upřímného svědomí, je hříšné. Kdo tedy hmotným nebo duševním nátlakem někoho nutí, aby jednal proti svému svědomí, uvádí ho do hříchu proti Bohu. My jsme dlouho diskutovali o tom, čemu se říká přesvědčení, protože tak jsem já odůvodňovala pohnutky svých činů a musím prohlásit, že Státní bezpečnost a její orgánové té věci projevily více trpělivosti, aby mě přesvědčovali, než já jsem projevila té trpělivosti po únoru, aby se přesvědčila, zda různá ta násilí a nesprávnosti, které jsem já brala také jako pohnutky svého jednání, byla skutečná, anebo jen přechodná a v čem spočívala. Já jsem na mnohé věci dostala jiný názor a k mnohým věcem jsem také byla přivedena, abych o nich mohla přemýšlet. Ale v zásadě
jsem prohlásila orgánu státní bezpečnosti, že se trvávám ve svém přesvědčení a že také v tom se trvávám, protože jsem ho opírala o názory, stanoviska, vyjádření a informace osob, které pro mě byly autoritou. A mezi něž počítám také dva nejvzácnější pro sebe lidi, dvě největší osobnosti, Tomáše Garrigua Masaryka a Edvarda Beneše, kteří na mě velmi působili během mého celého života. Pardon, jenom paní doktorko, když jste se takhle chopila slova, my bychom toho rádi využili, teda aspoň já. Co bychom podle vás měli dělat, aby se nám všem žilo lépe? Necítím se oprávněna dělat nějaká prohlášení ani mluvit ke komukoliv. Nedělejte to, co jsem dělala a udělala já. Nedělejte to, leda, že byste byli blázni, nebo že byste se honili za falešným učednictvím, anebo jste chtěli za každou cenu zemřít. V tomto státě nikdo pro své přesvědčení nemusí umírat ani chodit do vězení. Může se svým přesvědčením žít, jestliže chce poctivě pracovat a jestliže nechce rušit, kazit a ohrožovat to, co se většina našeho obyvatelstva rozhodla dělat. Já vám děkuju. My se blížíme k závěru a já bych tu ještě rád přečetl jednu zprávu, kterou mě kardinál Beran požádal, abych zde uvedl. Všechny vlády tohoto světa katolická církev naléhavě prosí, aby zásadu svobody svědomí účinně rozšířili na všechny občany a aby přestali jakýmkoliv způsobem utiskovat náboženskou svobodu. Buď tež co nejdříve osvobozeni všichni kněží i prostí věřící, kteří jsou po tolika letech stále ještě ve vězení pro svou náboženskou činnost, třeba i pod různými záminkami. Kde je církev nespravedlivými zákony vydána na milost z vůli úřadů sobě nepřátelských, tam budiž obnovena jejich vnitřní samospráva a konečně všem věřícím nechť je zajištěna účinná svoboda vyznávat víru, zjevené pravdy šířit a vykládat a ve víře vychovávat děti. Tak já vám děkuju za pozornost. Máte k tomu ještě někdo něco? Já mám jenom jednu prosbu, aby byli mírně a s největší blahoskloností posuzováni ti, jejíž trestná činnost, pokud bude zjištěna, pokud budou stát před vámi, se jakkoliv mohla odvozovat, ať už přímo, nebo jenom mravním působením ode mne. Je mě opravdu těžko říct něco víc. Tak já vám teda mockrát děkuju. Paní doktorko? Paní doktorko? Přátelé, slyšíme se? Slyšíme se? Věříme, že přispějeme k tomu, aby všichni občané pracovali a žili jako svobodní lidé. Nesprávné je dělat rozdíl mezi mravností velkou a malou. Že se politik v zájmu státu nemusí a nemá ohlížet na mravní předpisy. Věc se má ve skutečnosti tak, že člověk, který například lže a podvádí v životě politickém, lže a podvádí také v životě soukromém a naopak. Jen člověk slušný bude slušný vždy a ve všem. Bez všeobecného uznání mravních základů státu a politiky nelze spravovat žádný stát.
Základem státu je spravedlnost. A spravedlnost je aritmetikou lásky. Nejhlubší argument pro demokracii je víra v člověka. Demokracie je názor na život, spočívá v důvěře v lidi, v lidskost a v lidství. A není důvěry bez lásky, ani lásky bez důvěry. Demokracie je diskuze. Ale pravá diskuze je možná jen tam, kde si lidé navzájem důvěřují a poctivě hledají pravdu. Demokracie, to je hovor mezi rovnými. Přemýšlení svobodných občanů před celou veřejností. T. G. M.